Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem, tentokrát z nové hry, která se jmenuje Loadout. Je to nová hra, která vyšla na Steamu, je free to play a trošku blíže se na ní podíváme. Když jsem ji tam zahlídl poprvé, tak to vypadalo trošku jako Team Fortress 2 klon, nebo říkal jsem si, někdo udělal klon Team Fortress a snaží se udělat stejně vtipné, zábavné postavy a nějakou tu akci a prostě jsem si říkal, že to bude docela velký fail a nakonec ukázalo, že to není vůbec jako Team Fortress 2 a že je to krapet něco jiného. Je to od společnosti Edge of Reality, kteří spolupracovali na docela velkých hrách, ne že by dělali sami, ale spolupracovali na trilogii Mass Effect i na Sims 3 a ještě myslím, že pak na takový klasice, jako je Tony Hawk Pro Skater 2 a snad i ten další díl, myslím, že to byla trojka, nebo jestli se to jmenovalo nějak jinak, ty jména tam jsou šílený. Každopádně, co tu máme? Máme tu střílečku v podstatě z pohledu za postavou, tedy ne first person shooter, ale third person shooter se tomu myslím, že říká. A jak už jsem říkal, je to free to play. Není to však, jak se tak říká, pay to win, tedy že si zaplatíte pár věcí a jste v podstatě nepřemožitelní. Máme tu obchod, podíváme se na obchod. Obchod má v podstatě jenom tyto položky, což jsou boosty na zkušenosti a bluty, což je tahle ta modrá měna. Takže to je klasika. A pak si můžete koupit i sloty pro zbraně a pro postavy. Zatím nevidím nic, co by bylo pay to win. A můžete si pořídit i tady ikonky, které se budou zobrazovat u vašeho profilu. A to je všechno. To, co jsem ukázal, si můžete koupit za herní měnu, což jsou tyhle ty zlaťáky, které si kupujete samozřejmě za reálné peníze. Takže mají tady balíčky nejdražší za 16 euro, to si koupíte 16 000 zlaťáků. Takže ta cena není zas tak vysoká těch balíčků, ty peníze, když se podíváme, tak máme za 4 euro, máme třeba 3 200. Což za to si můžeme koupit skoro si můžeme koupit jeden XP boost na týden. No, ale jak vidíte, žádné zbraně nebo buffy nebo něco takového se tady prostě neobjevují. Další strašně zajímavou a specifickou součástí téhle hry, myslím, že to, co ji odlišuje od ostatních asi nejvíc, je weapon crafting, tedy to, že si můžete vytvořit vlastní zbraně. Já už tady mám nějaké vytvořené, pojmenované docela blbě, ale tak nevadí, máme tady ničitele, jak se na ně podíváme. Jinak se vám zde zobrazí statistiky, které patří k jednotlivým součástkám, které jste si ke zbraní přiřadili a k těm součástkám sbíráte zkušenosti. A to se pak podíváme tady v Tech Tree a až vyplníte tady tohle políčko, až prostě získáte dostatečné množství zkušeností, budete moci tu součástku upgradeovat. Každopádně pojďme se podívat na tady třeba ničitele. Tak, máte tady svoji zbraň, můžete si ji prohlídnout. Vypadá krásně. Jednak si můžete zvolit ze 4 možností, buď to pušku, nebo odpalovač raket, granátů, všeho možného, nebo pulzní zbraň, která hází takový ježky, anebo tady beam, tedy nějaký paprsek. Tak my máme zvolený paprsek, pak si můžete zvolit další jednotlivé položky této zbraně, tady vidíte, že si můžeme zvolit pažbu. Každá ta položka má určité vlastnosti pro tu zbraň, tedy když se podívám, mám tady standardní pažbu, tak dole máte všechny vlastnosti, které tato položka má. Když si pak najdu myší na další pažbu, tak vidíte, že v červených číslech se objevuje to, co se mi sníží a v zelených to, co se mi zvýší. A tady v tom tooltipu, který mi vyskočil, když na to najdu, se mi zobrazí v podstatě hodnota, o kterou se to snižuje, respektive zvyšuje.
takže si takhle můžete projít veškeré položky a v podstatě si tu zbraň přizpůsobit tak, aby vyhovovala vám. Nemyslím si, že by tady bylo až úplně taková ta klasická věc, jako se stává v některých hrách, že chvilku tu hru hrajete, objevujete a pak najednou si prostě vygooglíte nejlepší, já nevím, jak ve WoWku, nejlepší talent pointy pro prísta a všichni mají stejný talent pointy, protože vědí, že tyhle jsou nejlepší, takže musí používat tohle. Nemyslím si, že by tady nějaká zbraň by byla úplně nejlepší, možná se zde najdou jako lepší, horší, ale spíše to o tom, jak to komu vyhovuje a jak kdo s kterou zbraní umí zacházet. Někomu může vyhovovat granátomet a jiný s ním třeba neumí, protože nedokáže dobře odhadnout tu vzdálenost a tu balistickou křivku, kterou potřebuje zvážit při střelbě, že jo? Jiný zase používá radši raketomet a umí s ním líp než ostatní. Někdo si zase vezme radši kulomet a jiný tady ten paprsek. Takže myslím, že ta variabilita těch zbraní je opravdu široká a každý si přijde na své a opravdu zatím si nemyslím, že by tady byla jedna určitá zbraň kombinace, která by přebyla ostatní a všichni by ji tak používali. Můžete si vybrat i hledí, takže obyčejný iron sights, tedy tyhle ty napevno hledí, pak recon scope, tedy nějaký puškohled sniperský a bioscanner, který vám ukáže, kolik nepřítel má ještě života. To vidíte, i když prostě ho zraníte nebo na něj střelíte, tak v tu chvíli vidíte, kolik má života, ale tady to vidíte předem, takže se to docela hodí, když byste chtěli dorážet nějaký už načatý nepřátelé. No, můžete si tady vybírat i hlavně, pak si můžete vybírat i v podstatě způsob střelby, tedy full auto, spooling, což je jakoby takový nabíjení, kdy jak to myslím, že vám nejlíp přiblížím na příkladu miniganu, který chvilku trvá, než se roztočí a pak to má neuvěřitelnou kadenci, tak spoolinky to samý, prostě chvilku to trvá, než se to nahřeje a pak už to střílí jedna báseň, máte semiauto a dávky po dvou a tak dále. Další věci jsou tady ještě třeba zamknuté, takže nemůžu v současné chvíli použít. Typy zásobníků a typy nábojů, klasické v podstatě kulky nebo projektily, pak tu máte elektrické náboje, pak můžete healovat, když bych si zvolil toto, tak z téhle zbraně se stane healovací takový paprsek, který bude léčit mé spoluhráče a v podstatě to trochu funguje jako u Team Fortress 2, když máte toho doktora, toho medika, který místo toho, aby já nevím přesně, jak se to tam jmenuje, ale každopádně můžete mít víc jak 100% zdraví. Prostě pomocí téhle zbraně můžete mít až 200% zdraví. Takže to se určitě občas hodí. Asi víc v týmové hře, kdy hrajete s kamarády a máte zvolenou nějakou taktiku a víte jak hrát pořádně. Co je důležitou součástí téhle výzbroje, tohle stavění zbraní, je to, že si tu zbraň můžete vyzkoušet. Máte tlačítko test, takže si pojďme podívat. Nám to tady ukáže moji postavu Helgu, máme na výběr ze tří postav, zatím jeden je Axel, ten druhý, ten nevím, jak se jmenuje, a třetí je právě Helga. Taký srdíčko naše. No a tady máte takovou střelnici a můžete si vyzkoušet veškeré kombinace zbraní, které si v tom weapon craftingu můžete vytvořit. Takže si tady třeba, víte, jak se to startuje, ta zbraň? Jak minigun. A už to střílí, takže si můžete vyzkoušet, jak která zbraň v podstatě funguje a jak vám vyhovuje, jakou to dělá damage a takhle. Podíváte, tak ty kombinace těch oblečků, ke kterým se ještě dostaneme, je tady opravdu obrovská. Projevuje se na postavách i zranění, což mám strašně rád. A když ho třeba tady zraníme do nohy, tak vidíte, že mu to totálně rozmašíruje nohu až na kost. No,
to samý to udělal s rukou. Ano, úplně tu paží to totálně zničilo. Takže tady si můžete vyblbnout s různými zbraněmi. Escapem se pak dostanete pryč. Takže máme tu pak ještě raketomet, což je spíš takový granátomet, protože jsem si místo odpalovače raket dal tady tenhle trojitý zásobník na takové v podstatě granáty. Takže se to odpaluje trošku jinak než klasický raketomet, ale samozřejmě ty možnosti zrovna u raketometů jsou opravdu veliké, protože jednak si můžete vybrat tady takovýhle velký mega náboj, pak si můžete vybrat tenhle trojitý, čtveritý, můžete jich mít pět, dokonce i šest. Samozřejmě ta damage, když se podíváte, tak se snižuje postupně. Tenhle jeden cage má 58, trojitý má 33, čtveritý má 27, pět jich mají jenom 23 a nakonec tenhle má 20. Takže musíte zvážit, co je pro vás zrovna nejvhodnější, pro mě nejvhodnější ten trojitý. Zkoušel jsem čtveritý, ale čtveritý mi moc nešel. Ten trojitý je pro mě nejlepší. Můžete si zvolit nepřeberné množství způsobů, jak si ty náboje a tu zbraň upravit. Opět klasické projektily, elektřina, zdraví, můžete mít léčící granáty, což je vtipné. Dělají taky damage, ale o něco menší a stihnou i léčit vaše spoluhráče. Můžete zvolit způsob, jakým ta zbraň bude střílet. Klasická raketa, tenhle ten, v podstatě jakoby ta balistická křivka, kdy to vypálíte jako granátomet. Tenhle ten, ať už je to, co je to, je to nějaká pomalej se pohybující raketa. A to umožňuje, abych se s tím rychleji pohyboval a má to menší vylepšení pro damage, tady minometná střela. Jo, těch možností je tady opravdu hodně, můžete si vybrat i způsob dopadu, tedy, nebo způsob výbuchu. To znamená, já mám vybraný zrovna na dopad. A pak je tady, že se to odrazí, že se to přilepí a tak dále, těch možností tady. Myslím, že nebudeme procházet rozhodně všechno, vy si to projdete určitě sami a rádi. Pojďme se podívat na hru. Jo, ještě další věc, teda než se podíváme na hru, jsou tu takzvaný loadouts, tedy že si vyberete výzbroj pro svoji postavu. Tady si vyberete postavu, je tady Axel a T-Bone a Helga. Já mám vybranou Helgu, protože je to prostě kočička. Můžete si vybrat dvě zbraně ze svého weapon craftingu, který jste si udělali, takže si vyberete dvě zbraně a jsou tu na výběr granáty. Granáty se odemykají až postupem času, teda další. Máte tady zajímavosti věci jako věžička, můžete si přestrojit, skákací boty, štít a tak dále. Těch věcí tady je opravdu hodně, zatím máme jenom tenhle granát. OK. Další políčka pro další postavy se vám postupně odemknou. Tohle to bylo, myslím, že na levelu 5, jestli se nejmýlím, ten druhý slot a třetí až tady na levelu 20. Další si musíte odemknout pomocí peněz. Tak, tady je obchod s hadrama, takže tady v podstatě není nic k vidění. Je toho tady spousta teda, ale stojí to prachy. Stojí to prachy a na můj vkus to stojí teda až moc peněz. A myslím, že si to teda plešatá Helga, chudák. Myslím, že si to teda zatím asi rozhodně kupovat nebudu. Kdyby to udělali levnější, myslím, že by si to koupilo víc lidí. Tak, hra, konečně, po 14 minutách, tyvo. Se omlouvám, že jste museli 14 minut poslouchat to kecání, ale myslím, že vám to trochu přiblížilo, o čem ta hra je, než se do ní pustíte. Takže máme tady casual a competitive, tedy nezávaznou hru a tady soutěživou v podstatě, dalo by se říct, zdáme si nezávaznou, protože nejsme takový profíci. Můžete si hrát proti botům, tedy jakoby s lidskými spoluhráči, proti botům toho znají určitě hráči League of Legends, tam myslím, že něco takového je, že si můžou hráči zahrát proti botům a pak tady máte proti lidem. Dáme si proti lidem, zkusíme si najít skupinu.
včera a v sobotu, včera, no, nevím, kdy to vyjde tohle video, takže v sobotu a v neděli tohle, tenhle matchmaking, tohle vyhledávání zápasů v podstatě nefungovalo, nebo fungovalo jenom chvíli, pak to skončilo, protože měli nějaký problém se servery, takže to nešlo strašně dlouho. Takže tohle je naše lobby, máme 8 hráčů, zápasy jsou tedy 4 na 4, může se stát, že jsou i 3 na 3, záleží, kolik se vám připojí lidí, ale většinou je to 4 na 4, a někdo se odpojil, perfektně. Máte tady čas, než ta hra automaticky začne, nějakých 80 sekund snad, další se odpojil, paráda. Volíte vždy mezi dvěma mapama, máte tedy na výběr, můžete dát svůj hlas jedné z nabízených map, nebo můžete dát náhodnému, tady zvolit náhodnou volbu. Vždycky se tady objevuje jméno té mapy, tedy tohle je Fissure, tohle Drill Cavern at Night, a pod tím je mod, jaký bude ta mapa mít. A modů jsou tu 4, myslím, že, teda aspoň 4 jsem zatím hrál. Tu Extraction, což já myslím, že to, že sbíráte krystaly, myslím, že vždycky jeden z týmu je pověřen sběrem krystalů. Já jsem tady ještě to nikdy nějak nebyl, neměl jsem to štěstí, možná teď budu mít. Každopádně jeden je pověřen sběrem krystalů, které jsou rozsety na zemi a musíte donášet do vozíku a tam dostanete za to 100 bodů a tým s největším počtem bodů vyhrává samozřejmě. A úkolem vašeho týmu je chránit svého nosiče a zabíjet nepřátelského nosiče. Další mod je Blitz, což je v podstatě taková dominance, kdy máte vlajku, která se vždycky časem zaktivuje, váš tým ji musí zabrat, takže musíte stát na tom místě a čím víc vás stojí, tím rychleji se to zabírá. Pokud se tam objeví nepřítel, tak se to zabírání zastaví a vy ho musíte zabít. Takže to je v podstatě jaký přetahování a za každou vlajku dostanete myslím, že 500 bodů a kdo má 4000 bodů, tak vyhrává. Další mod je klasický jakoby Capture the Flag, akorát tady nezabíráte vlajku, ale kladivo. Když máte kladivo, když zajmete kladivo, nemůžete mít zbraň a máte v podstatě jenom to kladivo. A tady se začíná v takovýmhle šíleným chumlu, takže je to strašný masakr ze začátku. A já jsem se zabil, protože jsem skočil do nějaký díry, takže respawny jsou rychlý. Hele, tohle je nosič, je na něm ten znak, takže on by měl nosit tyhle ty krystaly. Takže snad to pochopí. Protože je zde spoustu nováčků, vzhledem k tomu, že tahle hra je ještě poměrně nová, tak a vzhledem k tomu, že náš to nepochopil asi, už to pochopil, skvěle. Pokusíme se jim tady udělat trochu menší. To se mi nepovedlo. Ale docela se nezranil, takže mám nějakou asistenci. Tak, musíme se dostat rychle. Náš to nosí, výborně, ale tady nějaký nepřítel. Já jsem zapomněl, že nemám granátomet, já mám ty rakety už teďka. Takže musíme. Výborně. Je to strašně rychlá hra, takže vám nezbyde opravdu čas na žádný přemýšlení, v podstatě žádný rozjímání nad nějakými. Nad nějakými taktikami, strategiemi. Musíme zabít toho nosiče nepřátelského. To se nám povedlo. A vedeme, což je paráda. Abych pravdu řekl, tak tenhle ten raketomet, co mám, mi moc nevyhovuje. Při testování na střelnici jsem si říkal, že by mohl, ale nakonec příliš nevyhovuje. Mám taky pocit, že nám zabili nosiče, což je nepříjemný. Kde máme nosiče? Tam se objevil. Jdeme zpátky. Vybral jsem si tenhle ten v podstatě jakoby rotační paprsek.
To jsou bonusy, který můžete sebrat. Zelený na léčení, žlutý na granáty. Máte dva granáty, což jsem vám samozřejmě zapomněl říct. A... ty granáty můžete házet pomocí klávesy C. A můžete si je doplňovat. Jo, takže ten nosič se jmenuje v podstatě Team Leader, tedy velitel týmu. Bacha. Je škoda, že, ty, že si nemůžete vybírat v podstatě ty módy. Který chcete hrát. Teď mě rozpůlil. No, můžete při hlasování, že jo, ale nemůžete si prostě zvolit, když hledáte skupinu, když hledáte tým, že chcete hrát třeba Extraction, nebo Blitz, nebo Death Snatch, což je další mod, o kterým jsem vám neřekl. To je v podstatě Team Deathmatch, kdy vraždíte nepřátelské hráče a z nich padají... Z těch nepřátelských hráčů padají takové lahvičky, které musíte sbírat. Když je seberete, dostanete body... paráda. Dostanete body pro váš tým. A samozřejmě, kdo má víc bodů, ten vyhrává. Dostáváte i body za takzvané denials, tedy v podstatě jakoby zrušení nepřátelské lahvičky, tedy když vás zabije nepřítel a tu lahvičku, paráda, tu lahvičku zabere váš spoluhráč, ne tedy protihráč, tak získáváte body za takzvaný denial, což možná znají hráči Doty. A tedy to, že zabijete svého creepa, tady ovšem nezabijete svý spoluhráče, akorát prostě znemožníte protihráči, aby potvrdil ten svůj kill. A vezmeme si lékárničku. Tak, zkusíme tady najít nepřítele. Tamhle jsou. My vedeme, takže jsme docela... To se mi nepovede, rychle přebít. Výborně. To se nemělo utíkat. Tenhle ten rotační paprsek, on sice trvá, než se tak nějak jakože... výborně. Než se rozjede, ale má vyšší damage o něco, než normální paprsek. Výborně, vyhráli jsme. Mně, koukám, zůstal jenom půl v obličeji. Takže tady tabulka, máte tady killy, smrtě, kill death ratio a tak dále, ještě specifické body pro každý mod. Ty jednotlivé zápasy jsou docela krátké, některé se můžou i protáhnout, záleží, jak dobrý je tým. A vzhledem tomu, že ještě občas se do týmu dostávají jakoby nováčci, tak občas je to krátký, protože pár lidí z některého týmu, ať už z vašeho nebo nepřátelského, neví prostě, co mají dělat v jednotlivém módu, což je škoda. Takže získáváte zkušenosti, kterými levelujete a odemykáte si nové věci, ať už sloty pro zbraně, pro postavu nebo další předměty. A získáváte i tyhle modré bluty, za které si kupujete pak vylepšení pro jednotlivé zbraně. Nebo respektive další předměty pro jednotlivé zbraně. Až skončí hra, tak nemusíte hledat zase novou skupinu. Hrajete furt s tou samou skupinou, tedy pokud se neodpojí všichni. Nebo vy se neodpojíte, protože vám ta skupina z nějakého důvodu nevyhovuje. Zkusíme si teďka jiný mod, což bude tak jako tak, protože tu máme buď to Death Snatch, nebo Blitz. Death Snatch je tedy ten Team Deathmatch, kdy sbíráte ty nepřátelské lahvičky, nebo respektive ty lahvičky, které padají z nepřátel, ze zabitých nepřátel,
to získáváte body a body získáváte i za lahvičky, které padnou z vašich spoluhráčů, když stihnete tu lahvičku získat dřív než nepřítel. Takže to je takový krásný, takové krásné zpestření oproti obyčejnému deathmatchi, kdy prostě jenom musíte co nejvíc se povraždit, tady aspoň musíte se ještě snažit získávat ty lahvičky, no a blitz je ten boj o ty vlajky, o vlastně tu dominanci nad tím jednotlivým bodem, který se čas od času vždycky objeví na mapě a vy se musíte co nejrychleji dostat na ten bod. To dělá spousta hráčů chybu, že čeká. Takže to bude zase velký masakr. Tož... Wow, výborně. Získali jsme dva body, máme 200. Trochu jsme je zmasakrovali. Lékárničku si vezmu. Tak. A můžeme jít hledat nepřítele. Je dobré se držet samozřejmě pohromadě. Takže pojďme se tady držet tohle z toho panduláka. Měl jsem si zvolit jinou zbraň, což je škoda. Výborně, někdo je AFK, to se mi hodilo. Zbraně si můžete měnit i během jednotlivých her, tedy ne ve hře, ale pak když skončí, tak jste v té lobby. Vem tu lahvičku, výborně, ta lahvička, vidíte, přidalo nám to body. Kde pak ho máme? Tak. Koukám, že tamhle. To už ho doděláme laserem. A vezmeme lahvičku. Zahlásí to, že je kill potvrzen. A další kill potvrzen. Co jsem zatím... Oh. Mě zmlátil. Což je ještě další věc, kterou bych vám mohl říci. F-kem je tenhle smash zblízka. Abych pravdu řekl, tak jsem to ještě moc nepoužil. Skoro vůbec. Tak hodíme granát. A druhý granát. Oni jsou všude. Kdyby měla být lékárnička, není. Tady jsou granáty, tak si je vezmeme. Au. Druhý granáty nepotřebuju. Tady je konec. To jsem nevychytal. Lékárnička by měla být tady. Ano, výborně. Máme ji. Skvěle. Co se týče zbraní, rozhodně bych doporučoval mít dva takové typy zbraní. Jednu zbraň, která dělá damage na hodně širokém místě a takový tu AOE damage. Au. To jsme se zabili navzájem. Teď by měl někdo rychle vzít lahvičky a makej... byl to nepřítel. Tedy zbraň, která dělá hodně jakoby damage na velké ploše, tedy tyhle ty různé raketomety, různé granátomety. Au, au, au. Má hořlavý náboje. To je parchant. To jsem chtěl taky zkusit. Hořlavý kulomet. Je to poměrně vyrovnaný, což je dobrý. A už je to vyrovnaný úplně. Kde pak je nepřítel? Tady byl přece. A už jsou ve vedení. Já musím si vyměnit tu. A už hořím. Samozřejmě hořlavé náboje mají tu výhodu, že vás nechávají krapet hořet.
trošku zmasakrujeme. Sakryš. S takhle špatným hraním jsem nejlepší v týmu, tak to nedopadne dobře, už prohráváme o 200. No, už jsem myslel, že jsem skočil dolů. Tady si člověk musí dávat bacha. Granádo sejmu. Výborně, už jsme ve vedení, ale to nemusí trvat věčně. Je dobré si zapamatovat pozici, kde se nacházejí různé bonusy, protože to budete potřebovat. Ty bonusy se tedy neobjevují náhodně v některých hrách, ale jsou vždycky na stejném místě. Takže je dobré si pro ně chodit. Je to jako, jestli jste hráli třeba staré hry, jako je Unreal Tournament nebo Quake 3, tak víte, o co se jedná. Tam se vždycky taky čekalo, až se nějaký ten bot respawne a vy získáte ten předmět, tu zbroj, která vám dá 200 armoru třeba, nebo co to bylo. Výborně. Jsme ve vedení. Je to velice vyrovnaný souboj, což je paráda. Teď jsem se zabil. Ty animace jednotlivých smrtí jsou perfektní. To se mi líbí a jsme opět ve vedení. Musíme si to udržet. To je přesně zápas, který mám rád. Je to napínavý. Je to vyrovnaný. A člověk má aspoň chuť bojovat a vyhrávat. Tak. Granát se mi nepovedl. Rychle to vzít. Tady by měla být lékárnička a není, už ji nikdo vzal. Těsně. Jsme zase pořád v mírném vedení, chtěl by to si vytvořit trochu větší náskok. A dole jsem nepostřehl, tam je taky možnost se schovat, nebo respektive dostat, je tam nějaký bonus. Tamhle jsou. Hodíme tam granát. Přebijeme. Rychle lékárničku! Tady by měla být ještě jedna. Přesně tak. Výborně. Už jsme se dostali do 300. vedení, což je paráda. Já nemám granáty, to je špatný. Ale naštěstí jsem, tady jsou granáty. Výborně, jednou jsem zabil granátem. Nejlepší je tam prostě naházet všechno, co máte. A teď jsme ho zabili, perfektně. A skákat jak divej. Opravdu bych řekl, že to je takovým tom kvejkovským stylu. Výborně. Mám kill streak.
tady 5 kilů po sobě, tady si vezmu mlékárničku. Tři granáty. Granáty jsou docela podstatnou částí hry, takže se je vyplatí házet a hlavně pak sbírat a udržovat se neustále v plné výzbroji. A radši se za sebe vraždil, než aby nám dopřál bod, což se mu nemůžu divit. Jednak je tu ještě jedna věc, můžete sbírat zbraně padlých hráčů. Ovšem vzhledem k tomu třeba tohlensto, vidíte? Jenže ta zbraně je úplně na prd. Takže si vezmeme svýho ničitele. Který je daleko lepší. A máme pořád kill streak. A další. To je právě to, že to sbírání zbraní je sice fajn, ale myslím si, že je to úplně zbytečný, protože prostě tu zbraň si vytvoříte vy, aby vyhovovala co nejvíce vám, že? A proč byste si brali zbraň cizího člověka, když máte svoji? Teď musí hlavně naši vzít tuhle tu lahvičku. Vypadá to, že by ji mohl někdo vzít, i když tam asi nikdo není. Toho, ale já jsem tady blízko, jsem se respawnul. Můžu to vzít? Ne, nikdo to už vzal asi. A granát! Au. No, dosáhl mě docela teda nechutně. To byl skvělý zásah. Ale někdo denynul můj kill, takže jsem ho nestihl potvrdit. Vedeme o 400. To není vůbec špatný. A to, jak to bylo vyrovnaný. Tak, pojďme rychle tady někoho zabít. Obejdeme to z obou stran, což je paráda. Rychle zemři. Výborně. Jak už se blížíte ke konci hry, tak vám to začne hlásit ten příjemný hlas s přízvukem, že vám zbývají už třeba jenom dvě zajmutí do konce. Nestihl jsem denynout, sakra. To ti bude na prd. No. Rychle zajmout, one captures. A výborně. Tak tady by měla být lékárnička, pokud... A, vyhráli jsme, skvěle. Takže, to je loadout. Můžeme tady předvíst náš taneček s ustřelenou nohou. A víte, že jsem měl poměrně velký náskok. Už to hraju od neděle, což jsou dva dny. Mám nahráno asi 5 hodin tedy, ale vzhledem k tomu, že v neděli jsem hrál jenom hodinu a půl kvůli těm problémům se servery, tak toho zase tolik nahranýho nemám, ale jak říkám, spoustu nováčků, takže pokud vám podobné hry jdou, je možnost si nahnat nějaký killy. Že jsme získali nějaké zkušenosti s botama, získáváte míň zkušeností i Bluetooth, takže je lepší hrát proti lidem. A je to, myslím, že i o něco silnější, teda o něco lehčí,
protože s boty jsem skoro nebyl schopen nic vyhrát. Boti jsou neuvěřitelně těžcí, já nevím, jestli mají aimbota nebo něco. Asi jo. Každopádně jsou moc dobří. A takže to je... jo, podíváme se ještě na Tech 3. Jen tak v rychlosti. Tady opět si můžete zvolit tyhle ty jednotlivé v podstatě typy zbraní, které už si můžete vybrat v tom weapon craftingu, tedy puška, tady ten odpalovač. A vidíte, že u každého máte jednotlivé ty předměty, které používáte. A odemknou vám další možnosti. A tady si můžu odemknout pyro, tedy zápalnou munici do pušky. Mám tady launcher, takže si můžu odemknout tyhle ty věci a tak dále. A jak si můžete všimnout, pro každou tu součástku, kterou používáte na té zbraní a hrajete s ní a střílíte z ní, nejenom, že ji máte v loadoutu, ale musíte z ní střílet, tak získáváte první zkušenosti a jakmile dosáhnete 30 000, můžete tady dát upgrade a ono vám to tady navíc ukáže, co tím získáte, tedy plus 2,7% síly. A tady jsou další 0,3. Ty upgrady jsou poměrně malé, ale každá pomoc je vítaná, každé vylepšení se hodí, proč ne? No, takže to by bylo všechno, tohle loadout, je to skvělá, zábavná střílečka, která je rychlá a docela rychle se do ní dostanete, chvilku vám ale bude trvat, než úplně fakt se stanete těmi nejlepšími z nejlepších. Byly zatím drobné problémy, teďka o víkendu se servery, tak uvidíme, jestli se to opakovat, jestli ne, tak to bude super, protože loadout je docela návyková hra, zvlášť s možností vytvořit si vlastní arzenál, se kterým můžete hrát. Takže jo, to bude všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a budu se těšit na příště. Tak čau.